Futsalový klub Gunners Řepov po loňském vítězství v Mladoboleslavské okresní soutěži sahal i letos po titulu. Tentokrát šlo o soutěž Libereckého kraje. Rozhodovali dvě utkání. Pokud by borci z Řepova zvítězili v obou z nich, tak by dosáhli na titul. Již v prvním utkání s celkem Jenkins Nový Bor A ztratili a remizovali 1-1. Druhý zápas Řepov ale porazil celek Continental Vysoko 8-1. Kanonýři se tak dočkali v premiérové sezóně v krajské soutěži krásného třetího místa. Poslední dva zápasy bych zhodnotil, ale i přesto, že jsme neudělali titul tak kladně. Chybělo štěstíčko, to bylo celý, hráli jsme dobře. A jediné, co tomu chybělo, byl gol navíc, který jsme nedali. Tak tu sezónu určitě hodnotíme kladně, protože určitě druhý nebo třetí místo, podle toho, jak dopadne poslední zápas, je největším úspěchem v historii toho klubu. Ač samozřejmě možná teď převládá trošku zklamání z toho, že jedna remíza, nebo ono se nedá říct jedna remíza, víc zápasů nám to samozřejmě zkazilo, že nejsme první, ale druhý místo, respektive třetí místo, bude velký úspěch a díky za to všem klukům, fanouškům, kteří s náma jezdili. Gunners Řepov byli skutečně blízko titulu a tak jim chybělo málo, aby postoupili o soutěž výš. Nabízí se tak otázka, zdali i samotný tým má motivaci postoupit a práce s týmy s o kousek vyšší kvalitou. Nemáme na to čas, některý mají rodiny, velký fotbaly, takže na to není čas a jsme rádi, že můžeme hrát adekvátní soutěž, jako je kraj, našim kvalitám, takže zůstaneme v Libereckém kraji, když jsme hodně dobrý a na tu vyšší soutěž bychom měli. My jednoznačně zůstáváme v kraji, protože pro nás divize, tak jako jsem říkal minulý rok v minulém rozhovoru, tak pro nás Středočeský kraj byl velký finanční zatížení a to znamená, nebo to se dá říct i o té divizi A, takže pro nás, ať už finančně, ať už tím, že samozřejmě 95% kluků prostě hraje velký fotbal a tohle to je jako doplněk, tak ten kraj tady je pro nás časově, finančně úplně to nejlepší, co může být. Gunners Řepov již v rámci své rozlučkové akce vyhlásili i nejlepší hráče uplynulé sezóny. Na první příčce se umístil kapitán týmu Filip Kořínek, druhé místo obsadil Ondřej Siřínek a třetím nejlepším hráčem je Honza Fanta. Do síně slávy se rovněž dostali tři hráči, kteří v kanadském bodování překonali hranici 100 bodů. Mezi nimi je Filip Kořínek, Jan Vaněk a Daniel Dudka. Michal Kvapil, první Boleslavská.